Kočka nějaký To je pěkně trapný. když láska schází. Ty mohla pustu kočku. Já se překvapí, Slyšela jsi? když láska schází. Jsem James Bond, I'm a James Bond, I'm a James Bond. Okay. Když jsem prašu. Když láska schází. Všechno zpívat. Jsem James Bond, I'm a James Bond. A je to Angelová. Jsem housle. A teď nehá puberník. Takže si čo, připravíme se připravit teď. OK, byl. No. Počkej, pojď se nezdržej. Veselé Vánoce, veselé Vánoce. Počkej. Už jí nech, Simona. Ty co mám ještě zpívat? Už jí nech bej. Ne, počkej, co mám zaspívat? Nic. Počkej, ještě něco zaspívat. Chudák, už je vykulena. My jsme vykulení, jo? Tak jdeme ještě jednou. Oh my James Bond, James Bond, James Bond, oh my James Bond, James Bond, James Bond. Jsem rapper, jo, jsem drsný rapper, ne? To je jako úplně, jako, moje best of house, normálně. No kamarádky, no. No čau, no. No DJ, no, moje, jako patino, moje. Říkali vy. Říkali jsme, no, jdeme znova, jo, okej, byl. Ještě, čekej. Tím ocasem, jak dělala včera. Co jsem dělala? Jak jsem ocas nahoru. Jo, Číčo, teďko teda malinko uvolníme. Sranda. Takže, Číčo, uděláme to, jo? Jo? Tak jo. Připravit, pozor, pau! Připravit, pozor, pau! Musíme nastartovat, jo, benzí, už jsme měli malinko pomoc. Připravit, pozor, pau! Takže si připravíme Santu, on takový hnusej chlap, víš, on mu ti nepřinese. Počkej. Připravit. Nehryzej mi ruku. Připravit, pozor, pauz! A jdeme dál, jsem Marpo, si něco hrou. Vidíte mi sexy, přichází Marpo, si něco hrou. Jsem Marpo, jako, jsem Marpo. No, a už jí nech bejt. Veliká. Že mi láska schází, tobě to ví.